Je 12. června 2022. V Lužických horách během rodinného výletu na Vlčí horu náhle umírá Věslav Michalik. Ve věku 59 let včera zemřel místopředseda hnutí STAN, bývalý kandidát na ministra průmyslu a obchodu, náměstek středočeské hejtmanky a starosta Dolních Břežan Věslav Michalik. Věslav Michalik byl také vystudovaný jaderný fyzik, absolvent katedry dozimetrie, pracovník Akademie věd České republiky, Ústavu pro jaderný výzkum v Rusku, podnikatel, finančník, lobista, politik hnutí Starostové a nezávislí i TOP 09 a dobrý přítel Víta Rakušana. Zemřel Věslav Michalik, místopředseda hnutí STAN, skvělý starosta Dolních Břežan a můj dobrý přítel. Pan Rakušan by měl konečně přiznat pravdu a říct, jak to bylo s Vyškem Michalíkem. To je prostě neuvěřitelné. Věslav Michalik umírá v době, kdy je sledován Národní centrálou proti organizovanému zločinu a Nejvyšším státním zastupitelstvím. Rozkrývají organizovanou korupci při rozdělování veřejných zakázek, účelové obsazování veřejných funkcí, vyvádění veřejného majetku, úplatky i vydírání. Na policejních seznamech domovních prohlídek jsou desítky jmen a firem, včetně advokátních kanceláří. Na seznamech je také jméno Věslav Michalik. Policejní vyšetřování nese od začátku označení dozimetr. Máte tam také Stop korupci. Jak se vám o tom vlastně mluví ve chvíli, kdy hnutí STAN se potýká s kauzou dozimetr, navíc 22. září, tedy pár dní před volbami má začít hlavní líčení? Tak k tomu hlavnímu líčení. Já jsem rád, že začne, protože všechny spekulace, že někdo dokázal něco někam odložit, zařídit, to je špatně. Co myslíte, jako že by měl Rakušan říct, jak to bylo s Věškem Michalíkem? Věšek Michalík byl jeho pravá ruka ve Středočeském kraji, oba jsou ze Středočeského kraje. Věšek Michalík si vybral Rakušana, aby byl tím lídrem. Věšek Michalík měl na starosti financování celého STANu. Naopak, tahle kauza byla vyšetřena policií, předána soudům, státnímu zastupitelství ve chvíli, když já jsem byl ministrem vnitra. Padni komu padni. Věšek ty peníze prostě bral přes ty kyperský fondy a nevím, kolik z toho zůstalo na Kypru, kolik jemu, kolik komu. Z těch peněz bylo v každém případě financovaný STAN. A to, že Věšek umírá 3 dny před zátahem v tom červnu 22, nikdo mi nevysvětlí, že ho nezabili.